prosím vás, tu mince, kolik stojí viadro? Není na prodej. Sakra, proč je máte vyvíloť? Protože náš obchod prosakuje. Prosím vás, chtěl bych zatelefonovat. To bys měl zaplatit. Cože, nedovolíte mi zavolat? In der nächsten Woche erwartet uns etwas wärmliches Wetter. Besonders seit Mittwochtag nach dem frechen und pompösen Terroranschlag auf die Olympischen Spiele. Während da ein berühmter Skispringer, der seitens der Terroristen gut bestohlen war, mit der Bombe ins Publikum auf Ziel springen soll. Człowiecze, co pak masz niejaką fimozu w oczach? To ty obchod sportowniim zboží. Tady nejsou žádná vědra. Kto si stěžoval na číslo pokoje v hotelu? Prosím vás, pane, koupte si něco, nebo opuste obchod. Tak, dobrý. Prosím vás, pane, koupte si něco, nebo opuste obchod. Tak, dobrý. Kolik stojí ty futbalové porty? 30 cepích. Jo, to je příliš drahé. Jo, já jsem fotbalista. Však jste bez peněz. Nevěřím, že futbalistům něco může být drahé. Pokud jde o peníze, už jste si vzali mnoho. To není pravda. Nejsou všichni fotbalisté bohatí. To vůbec nejde o peníze. Proč jste pro boha všechno vzal jen pro sebe? Co se s těmi botami stalo? Odpusťte, to jsou ty hloupé kozy. Každýkrát vyseru nějaký špatný klínek. Nemusíš mi se kvůli tomu dívat do tašky. Sakra, zdá se mi, že bydlíš v neulici. Všichni moji sousedy jsou takový. Když jdu z obchodu, koukají se do mé tašky, aby viděli, co jsem si koupil. Dívejí se na mě s obou stranou ulici. Kvůli tomu neustále musím dávat tu tašku z jedné ruky do druhé. To byste měla vidět, když u nich jsou hosti. Povídej s nimi celé 2 hodiny, potom ještě 5 ubraní při rozloučení. Ich habe vergessen zu sagen, dass es morgen regnen wird. Ich mag Regen, aber nur wenn es sonnig ist und nur wenn kein Wind weht und wenn ein Keim geboren wird. Passen Sie darauf, dass, wenn Sie, sind Sie eigentlich, ich habe gesagt, die Temperatur wird minus 2 Grad sein, ich sollte nicht sein sagen, aber das macht nichts. Diesmal bezahle ich. Dobrý den. U vás je ovčí mléko. Poslouchej, chlapci, teď zavolám šéfa. Ten ti rozbije to málo zubů. Slyšíš? Šéfe! Máte něco proti mým zubům? Pravda, že bolí slyším, však nevždy. Lodíci mohou okrát a vypít kávu zatímco ty žvíkaš kurky chleba. Co si tady stalo? Ten chlapec celý den dělá bobosti. Dáme hodou pořádku. Jitko, slyším tě, vidím to radio. Uslyšel jsi to od kanceláři, důležitý chodce. Ty můžeme si povídat, když to tak silně chlučí. Musím projít. No, pasaranga, soněros.